Dobrý den, já jsem Krištof Horský, reportér TV7. Teď dáme rozhovor. Dobrý den, co se vám stalo, pane? No, jednou kamarádovi jsem nalil pití vodu a dal jsem mu do toho hrama. Jenže debilní paní Košková úplně vypadla na mě, řekla, ti to neslyšela Košková a pro ně vyhostí viděl. A napíše mi tam červeně, že jsem mu udělal prostě, že jsem mu nechutil pití, no. Tak toto jsme ještě neviděli. Děkujeme za reportáž. Nashledanou.